trojku, ale stejný vůz Peugeot 208 R2 má i posádka, která nám přijela právě v tuto chvíli na startovní rampu, Michal Vaňhara a Martina Picková. A taky Michal Vaňhara se rozhodl změnit třídu, přestoupil právě do šestek a závodí s tímto Peugeotem 208. No a já ti můžu, teď jsem to právě zvěděl dvakrát tady v Ústobyči vyhrál osmičku. Tak pojďme po Michalu Vaňharovi na další Peugeot 208 R2 do třetice. Thank you.
Si za několik málo okamžiků poháry nebo ceny za třetí místo v hodnocení Peugeot Rally Cupu. Michal Vaňhara tady v Ústopečích navázal na úspěšné starty s vozem Renault Clio Sport, skončil 30. absolutně. No, pokud si dobře vzpomínáte, svého času to byl takový největší rival domácího Martina Rady ve třídě 8. Svým způsobem se to potvrdilo i letos, protože když se podíváme do konečných výsledků, tak Michala Vaňharu a Martina Radu cíli dělí vlastně pouze půl minuta. Na celkově 31. místě, třetí ve třídě 4, dojíždí domácí Martin.